Takže čus lidi, tady je pokračování, druhá část stavění ďábla. Zatím jsem nepokročil, protože jsem čekal. Zatím lidi. Nevím jak vám, ale mě tohle připomíná klauna. Jako nemá to připomínat klauna. Asi, když je to čert. To je ďábel dokonce. Tady uděláme jednu věcičku. Takhle. A zakroutíme mu ty. Ještě jednou. Bum, lidi, takhle. A hele, my word, corrupted it can't be server, co? Ne, lidi, ne. Mně se teďkonc vymazal ten ďábel. Tak já se vám ozvu, až budu u stejné věci, jako jsem byl předtím. A možná to i trošku vylepším. Takže zatím čus. Takže lidi, jsem tu zpět po dostavění mýho ďábla. Není ještě hotovej, musím mu ještě něco přidělat. Přidělal jsem mu tam trojzubec, asi, nejspíš. Všechno jsem mu udělal. Teďko jdeme udělat ještě jednu věc, a to uši. Takže to vám stříhat nebudu. Aspoň z chvilku, aspoň nebude to video celý prostříhaný. Takže jdeme udělat to, uši. Tomu udělám asi dvakrát. 2x3. Ne. Tak 2x4. A ještě tomu uděláme takovou. Určitě jste někdy viděli pohádky, že ďábel má uši nahoru. Jakože takto. Dobrý. Necháme. Tak. Lidi. Za chvilku to bude dostavení. Udělám mu ještě piercingy na uších. Udělám mu to 3x3. No tak 3x4, no. Ono to je jedno. Tady je. Čekej. 3. To je třetí nahoře. 2, 3. 1, 2, 3. Ne. Bro. 3. 4. Bum. Máme jedno ucho.
to by se měl jedno ucho, jdeme udělat to druhý, a to je, čekaj, 1, 2, 4, dvakrát 4. A je to, čekejte, je to 4 bloky od prvního, takže v jakýže to je vejšce? Jedna od zhora. OK. A 4. Tady 1, 2, 3, 4. Takhle. Takhle. A teďko takhle, ne? Si myslím. Čekajte, já se jenom musím podívat, jak to je tady. 2 a pak nahoru 2 a pak zase nahoru. Takže 2 nahoru, tak to, že jo, lidi. Takhle, že jo. God. Jo, a je to 1, 2, 3, 4, 5. Takže 4. Jedna. Dva, 3, 4. Ještě předtím, než to dostavíme, tak se vyspíme na posteli. Za chvilku stejně budu končit, takže se vyspíme na posteli. Doděláme to ucho. Jo, tady. Doděláme to ucho. A konec. Bude pak končit video. Až doděláme ty ucha. Tak lidi, a teď ten piercing, ten je 3x4. A myslím, že to je 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hej, hrozný se mnou. Tak. Tady bude to stejný. Bum. Tak. Raz, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak. Lidi, podíváme se na finální výtvor. Tady z toho kopečka. Ne, tak odsaď. Lidi, tohle mi trvalo postavit, nekecám, tak hodinu mi to trvalo postavit. Čistou hodinu mi to trvalo postavit. Já nevím, jak jsem to mohl postavit, lidi. Jak? To bylo tak těžký. A příště postavíme zase něco jiného. Zase jinou věc. Úplně zase něco jiného zase postavíme. Pište do komentářů to, co vám
postavit. Jo? Napište do komentářů to, co mám postavit. Dneska jsme udělali ďábla. No, pro vás to byla vteřina, pro mě asi hodina. Takže pro dnešek už budeme končit. Nezapomeňte zanechat like a odběr a zvoneček, ať vám žádný nový videa lidi, ono je půlnoc, víte? A moje slovíčka o půlnoci moc jako nejsou v pohodě. No, prostě zanechte like, odběr, zvoneček, ať vám neuteče žádný nový video. Začneme zase natáčet. Budu teďkon zase natáčet spíš ten Minecraft fake než Bravo, jakože budu natáčet obojí. Jo, takže prozatím čus.